Yo, Tego Calderón, Don Omar, Los Bandoleros. Čau lidi, já vás vítám u sledování dalšího ze svých videí. Dneska si dáme startovací sadu Berserker MTL Starter Kit. Jednoduchá základní elektronická cigareta, my se na ní koukneme na stole a pak si zase drbneme. Tak pojďte. Vandy Vape Berserker Starter Kit. Ten nám přijde v takovýhle papírový lesklý krabici. Vidíte hromada popisků, tady popisky, co máme všechno v balení. Tady potom, jak to máme používat. Každopádně lesklá modrá krabice, trošičku jiný design, než jak jsme u Vandy Vape zvyklí. Nicméně pryč s tím. V modrý krabici budeme mít černou krabičku, v černý krabičce. Potom návody, kartičky, náhradní těsnění a kabel pro nabíjení. Nic víc tam nehledejte. Opět zahodím. A v modrý krabičce nad papírovou černou krabičkou potom už máme postýlku, kde je samotný Berserker a spousta příslušenství. To znamená dvě tovární hlavičky, jedna o odporu 1,5 ohmů, druhá o odporu 1,8 ohmů. Já tu 1,5 už mám vevnitř, protože jsem ho používal. Tady potom rozšířující náhradní sklíčko. Samotný Berserker má objem, který už je tady v setu, má objem 2 ml. Tohleto, když tam naroubuju, tak mám objem 3,5 ml. Zde potom poslední náhradní věc je vyměnitelný náustek. Jo, má trošičku jiný tvar. Dáme si samotného Berserkera. Tam je potom takovejhle bradavkoidní s takovou imitací chlazení, ono to tam nemá moc na nic vliv. Jo, ono to potom vypadá takhle. Možná líp, jak tady s tím. Každopádně já si tam nechám tuhle bradavku. Tak a šupneme to pryč. Tak, takhle už potom vypadá celý zařízení. Tak. Já si ho takhle rozdělám, koukneme nejdřív na baterku. Nabíjení zde, klasika USBčkem. Kapacita 1100 mAh. Zde potom vidíte závit. A to je tak nějak všechno. Co se týče ovládání, mám možnosti dvou režimů. Buď to bypassu, a nebo konstantního napětí. Když jsem na bypassu, svítí bílé. A teď nevím, jestli play za play. Jo, to nevadí. Každopádně, když podržím ve vypnutém režimu, tak mi skočí do oranžového a jsem na režimu konstantního napětí. To znamená, že mi neklesá, i když mi klesá kapacita baterie, tak mi pořád dává 3,7 V. Pokud jsem na bypassu, tak nám jde od 4,2, klesá na 3,2, pak vypne, rozsvítí se ledka červeně, končím. Není tady to, jako známe z jiných elektronických cigaret, že pomalu bliká. Není, prostě svítí do té doby, jakmile žhavím, tak svítí. V momentě, kdy jsem vybitej, rozsvítí se červeně, končím. Jo? Tak, to by bylo k baterii. Teď samotný atomizér. Jak už jsme si ukazovali náustek, budeme si ho postupně rozdělávat. Plní se potom tak, že si stejně jako u EKA a já EKA očroubuju kompletně celý top cap a naliju si liquid tudy. Jo, celý sklíčko drží potom klucaj. Celý sklíčko potom drží opět tady na tom černém těsnění dole. Jo. Tak, potom máme tovární hlavičku zde, to si sundáme takovouhle klícku a zaustřím. Tak, tady už potom samotná tovární hlavička. No, takhle nějak to
Vypadá. Tady je obrovský rozdíl v tom, že jak známe tovární hlavičky od jiných výrobců, tak ty mají vertikální spirálky, to znamená od spoda je vedená nahoru. Tady jsou horizontální. Jo, horizontální, to znamená, že je stejně, jako kdybychom si osazovali sami. Jo, takhle je umístěna. Napříč nad vzduchem, tudy jde potom vzduch, vychází potom zde tudy do náustku a potom do pusy, do plic a tak dále. Tady už potom samotný kontakt se žhavící hlavičkou. Tak, to tam tak našrubuju. No tak, chyce, já už je zacvaknutá. Dáme si tam klicku. Opět zašroubuju. Dáme si tam skličko. Dáme si tam likvid. Nicméně, tenhle ten startovací kit je uspůsobený, jak výrobce sám píše, pro nikotinový soli. Já tam momentálně jdu tabákovku, klasický likvid, z poměru 50 na 50. Každopádně, nelil bych tam nic hustšího. Jo, ty hlavičky to prostě nevemou. Určitě se tomu vyhněte, zbytečný starosti potom. Já když to ještě našrubuju, tak nás čeká ještě jedna zajímavá věc. To znamená obrovská přednost tohohle z toho kitu. A to je nastavení vzduchu. Mám 5 možností nastavení vzduchu. Tady byla jedna dírka a to blbě vidím. Druhá dírka. Třetí dírka. Čtvrtá dírka a pátá největší. Nechci kecat, myslím si, že teď to nevím úplně přesně, jestli to je od 1,2 do 0,8 nebo 0,6 mm vzduchu, což naznačuje hodně, hodně utažený MTL-ko. Jo? Já ho zapnu 5 klikem, nebo takhle vypnu, přehodím se zpátky do bypassu. Jo, rozsvítí se bílé, jsem v režimu bypassu, můžu 5 klikem zapnout a jsem nachystaný pro použití. Ještě jedna věc, taková technická, když budete zakapávat hlavičku, tak nezalejvat tak, jak jsme zvyklí, nezalejvejte ji prškem, protože ta spirálka je tam umístěná jinak, ale stačí pouze nalít, jo, a nechat chviličku stát. Tak, to byl berserker na stole a my pojďme nahoru. Závěrečný vyhodnocení. Pojďme se začít plusama. Hele, zpracování. Fantastický. Jo? Na to, že to je základní elektronická cigareta, kompletně celá z nerezu, tak zpracování u takhle levný malý věci je opravdu paráda. Jo? To je jedna věc. Druhá věc, design. Ne každému sedne. Mně osobně, nebo já osobně mám radši trošičku jiný designové věci. Ale zase je to něco neobvyklého. Někomu se to může líbit, někomu zase ne. To je každýho věc. Ale každopádně designově, jako designový prvek, je to poměrně povedený. Další věc je podání chuti. To bude zajímat asi hodně, hodně lidí. Když ho porovnám s Eggem a Ivekem, tak tady ta chuť je mnohem, mnohem lepší. Jo. Zkoušel jsem v něm jak nikotinový soli, tak likvidy hotový. A můžu říct, že tam je to podání chuti tak 50 na 50. Ani u jednoho lepší. Jo, oboje dvoje se tvářily tak nějak stejně. Samozřejmě nemůžeme se tady bavit o nějaký prokreslenosti a tak dále, ale podání chuti jako takový má hodně, hodně solidní. Myslím si, že ono tomu taky nahrává to, že tady už nemáme vertikální spirálu, tak jak jsme zvyklí u jiných výrobců, nebo u většiny jiných výrobců,
že ta spirálka je tlačena takhle nahoru, ale máme horizontální. To znamená, že nad ofukem těsně nám se vyne spirála, tak jako bychom si ho osazovali. No, to si myslím, že má hodně vliv na chuť. Další plus, ovládání vzduchu. Od 0,8 tuším po dírku 1,2. No, možný to je. 5 možností nastavení vzduchu. Další věc je dva režimy spínání. Bez vaty. Sice jsem v nich nenašel žádný nějaký extra velký rozdíl, ale ta možnost tam je. Jo? Žádný blikání a tak dále a tak dále, to je další plus. A minus, upřímně řečeno, nemám. Hele, za mě je to asi momentálně, jo, ještě jedno plus, ze 2 ml na 3,5 v balení. Co víc chcete. Tak, a já se k tomu zase dostanu, nebo vrátím, ne, dostanu. Za mě asi nejpovedenější startovací sada na trhu. Momentálně. Protože zatím se mě ještě nedostala do ruky sada, která by byla takhle perfektně odladěná. Další věc je, netečou absolutně hlavičky. Jo, zkoušel jsem to, měl jsem ho i takhle postavený. Neprotek ani kapka. Jedno možná malinkatý minus mám, a to, že ty hlavičky by mohly pojmout trošičku hustší likvidy. I když je to přizpůsobený výhradně na MTL-ko, tak by mohli zvládnout, dejme tomu, 70-30. Jo, primárně jsou určeny i od výrobce 50 na 50. Jo, nezapomínat na to. Ne, že si vezmete někdo 80 likvid a budete to zamlít. Jo, na to úplně zapomeňte. Nebude to fungovat, spálíte si hlavičku. Toť vše. Takže když to zhrnu kolem a kolem, tak jako máme ve zvyku, jedna z nejlepších startovacích sad, která je momentálně na trhu. Jo, pokud někdo chcete MTL-ko do auta, do hospody a podobně, nebo chcete seknout s kouřením, vřele doporučuju. Jo, už jenom samotné ovládání vzduchu je prostě u startovací sady naprostá paráda. Přátelé, já vám děkuju za sledování, děkuju vám za sdílení, za odběry, za lajky. My se uvidíme příští týden, mám tam jeden skonkovej mod, který mě neuvěřitelně naštval, ale to si ukážeme až příští týden. Mějte se hezky, užijte si víkend. Čau.